Koncepce tyhle ty výstavy měla trošku zajímavý vývoj, protože když jsme se o tom bavili na začátku, co tady vystavit, aby to nebylo jenom, že hrábnu do ateliéru a co je po ruce, to vemu, tak jsem oslovil kamaráda a skvělého malíře a vynikajícího grafika Karla Štědrýho, který už mi pomáhal s instalací výstavy v Chválovce. Domluvili jsme se na nějakým jako průřezu, čeho já osobně jsem si musím říct trošku i bál, protože já jsem jako v rámci toho výtvarného projevu prošel takovým vývojem těch posledních 20 let od objektu přes hyperrealismus až k výrazný abstrakci nebo abstrahování, bych spíše řekl. A Karel samozřejmě, protože to je člověk, který na to nahlíží zvenku a nevadí mu to, tak ten průřez tam krásně viděl a proto jsme vybrali takhle obrazy, které vlastně začínají tím hyperrealismem a končí tou abstrahovanou formou, která je v těch posledních obrazech, které vznikly v posledním roce. Ten obraz právě z toho hyperrealismu nebo realismu, ten je právě za mnou, je to ze série Mejdan v Jajci. Předtím jsem dělal ještě jeden obraz, který se jmenoval Šťastná bosenská rodina, nebo teda spíše objekt, který byl, kde bylo více obrazu. A celý to vycházelo z jakéhosi realismu, který jsem prošel, rychle ho opustil a pak jsem hledal další formy. To, co pak dneska tady v té galerii je, ty poslední obrazy, je to, co jsem zatím našel. Z toho vyšel právě i název té výstavy a to je Žiju jenom dvakrát a to je právě z těch různých forem nebo minimálně dvou forem, které to vychází. Jak člověk jako maluje a pohybuje se v tom oboru, tak samozřejmě je řada umělců, na který reaguje, který ho ovlivňuje a tak, ale stejně jak člověk sám prochází vývojem, tak prochází i jako tím vývojem toho, kdo ho ovlivňuje. Když jsem maloval právě tenhle ten obraz, ten Mejdan v Jajci, co je za mnou, ten 3-metrový, tak mě třeba hodně ovlivňoval Brechel, který měl takový ty slavnosti jako a tak dále. Takže ono je to opravdu otázka vývoje a není určitá osobnost, na kterou by se vázal po celou tu dobu. Ty posuny dělám hodně takový krok za krokem opatrný a musím si především být já sám jistý, že to je to správné a pak teprve se posunou dál. Jsem se dostal do takové fáze, protože už 10 let asi pracuju se symboly, ale který se vážu k bosenskému prostředí. Náhodou jsem dostal objednávku od kamaráda, který chtěl, abych mu zpracoval tak, jak pracuju s těmi symboly v Bosně, ale v rámci Prahy. Tak jsem se najednou jako z toho bosenského středověku dostal do současné Prahy a to mě strašně baví. Takže tohle je téma, která se mi teď otvírá. Umělce ovlivňuje všechno. Jo, já kdybych nežil v České republice 25 let, samozřejmě také maluji jinak, proto furt také uvádím a říkám, že se považuji za českého malíře, protože většinu toho produktivního času jsem strávil v České republice a v Praze. A box samozřejmě jako s tím uskupením, kde jako se pohybují boxery a umělci, tam také patří, protože to je klub, do kterého jsem zapadl v momentě, kdy jsem přijel do Čech a tehdy jsem měl říct jenom ahoj, tak jsem začal i boxovat a učit se český a šlo to jedno s druhým. Takže rozhodně i ten sport jako v rámci toho, jak uvažuji i v rámci toho umění, jaký mám postoj k životu, určitě to samozřejmě mění. Ta současná doba furt se o tom mluví, že ta kultura trpí a že to je opravdu hodně těžký období pro kulturu a tak. A jsme říkali, že doufáme, že se nám tohleto v rámci té výstavy otevře. Jenom řeknu, že jsem zažil, ano, těžká doba to je, ale zažil jsem i těžší dobu. Třeba jsem strávil celý rok v obklíčeném Sarajevu a i v té době, kdy to Sarajevo bylo obklíčené a ostřelované v roce 94 až 95, tam jsem byl, tak se stejně chodilo na výstavy, chodilo se do divadla a tak dále. Takže jenom tak říct jednu důležitou věc a to je ta, že to, co nás lidma dělá a to, proč jsme lidi, a ta kultura je velice, velice důležitá součást toho všeho a aby jsme jenom nebyli o tom jenom přežít a jenom jako se najíst, napít a být v teple a tak dále, tak aby jsme byli lidi, tak ta kultura je strašně důležitá, byla důležitá v balkánských válkách a je důležitá i teď v tomhletom období. I feel very lucky to be here tonight because I'm friend of Aldin Papaya, I'm a big fan of his work through many years, which is most important for me as an ambassador that his art connects our two countries in the most beautiful way, because Aldin Papaya came to Czech Republic initiative of President Václav Havel, who during the war brought 150 our artists here in Czech Republic in Prague, and that helped them to in a way escape from the terrible war
And that was the way that Olim Papaya came here in the first place. Say my entire life was affected by art. When you live in Bosnia and Herzegovina, from my younger age, I was exposed to all kind of art because I lived with my parents who were fan of the art, fan of the paintings, literature, for example, and that's what I do. Besides ambassador, I'm the first thing is a writer, and that's what I do in my life. I wrote 4 books, which all were bestsellers in Balkans and translated into many languages. So art is basically my life. So I'm truly enjoying here being in Prague, in some, as we say, Slavic Paris. To get to know the Czech artist and to be in this wonderful villa of yours, it's truly an inspiration for me.